Takže zdravím všechny. Já bych vám chtěl ukázat, jak vypadá docela zajímavá věcička, a to adresovatelný LED pásky, který jsem poskládal do matice 16x16 ledek. Je to vlastně takhle jenom na zkušební desce nalepený, pospojovaný. Na jedné straně mám vlastně pospojovaný plusy od každého toho pásku, na druhé straně minusy a potom je to vlastně cik -cak propojený, aby vždycky ten datový výstup z toho jednoho pásku šel do vstupu druhého. Takhle to je vlastně až úplně konec. Řízený je to ESP 32 a napájený to je 5 zdrojem, který dá 10A. Ale je to stažený zhruba na odběr 1A teďka. To se dá udělat na stavacím softwaru. No a takhle, když to zapnu, tak takhle to vypadá jeden z mnoha efektů, který tam jsou. Takže to je jeden z vybraných efektů. Do toho SP se ten program dá dostat velice jednoduše. V podstatě se to dá udělat všechno přes webovou stránku. Odkazy budete mít v popisku. A takže v podstatě nemusíte vůbec umět programovat. To SP si vytvoří ovládací stránku, takže je to přístupný přes počítač. Nebo se to dá nastavovat a ovládat přes aplikaci pro telefon, já používám Android, nebo se to celý dá zaintegrovat do Home Assistantu. takže se to dá ovládat i přes Home Assistant. A samozřejmě nemusíte si udělat takovouhle matici z toho LED pásku, můžete si udělat, nebo nechat ten pásek tak, jak je, ale pak to není takhle pěkný. A co jsem se ještě díval, tak se na AliExpressu dají koupit přímo už plošní spoje s maticí, třeba 8x8 nebo 16x16 ledek, ale nevím, jak je to velký teda, no, určitě to není takhle velký, jak když se to udělá z těch pásků. Takže třeba se to někomu zalíbilo a může si to vyzkoušet.